Ahoj, všechny fanoušky Minecraftu opět zdraví Regolo u svého dalšího Let's Play videa. V tomto dalším díle začneme tím, jak jsme se minule odpojili, tak jsem to chtěl všechno tam dole vytěžit, což se teda taky stalo, ale první, co se stalo asi po pár minutách, tak jsem narazil na důl. Takže super, máme důl, vůbec jsem tam nešel, jenom jsem připravil nějakou cestu. Doufám, že tam ještě trefím teda, ale v brzké době budeme prozkoumat důl, mohly by tam být truhly a v nich diamanty, které by se moc hodily, protože bych si strašně rád udělal diamantový krumpáč a případně potom hlavně taky, že bychom začali enchantovat. A další věc, co jsem si říkal, že to není možné, že vždycky, když se odpojím, tak něco pak krásného najdu. A nebo se prostě stane něco, co by bylo fajn natočit, ale už se to nedá vrátit zpět, protože už jsem z toho videa odpojený a kdybych to pustil, tak to by bylo hraný a to byste poznali, že jo? Takže to není ono. No, a tak jsem dělal něco tady vepředu, byl jsem tam prostě teď těžit nějaký stromy, dole jsem dělal nějaký úpravy toho domečku, což za chvilku uvidíte, a pak jsem zjistil, že vlastně nemám vlnu na postel. Tak jsem vyběhl ještě ven, že vlnu, a obíhal jsem to tam, pak jsem zjistil, že začala bouřka, normálně se zapálila stromy. Tak jsem tam hasil asi dva stromy, aby se to nerozhořelo radši. A tady jsem přeplaval vodu a šel jsem tam dozadu na nějakou vlnu na ovce, vidíte, že tam je taky ovce. No a když jsem plaval zpátky, si říkám, co to tady v té zemi je? Teď už jsem si to označil teda, abych věděl, ale vidíte tady? Říkám, no to není možné, tady takhle krásně dungeon. Tak vidíte, tak je zaplavený. A největší sranda je, že když jsem si byl dívat tady, tak kousiček dál, já tam teda už nepůjdu a tam nespadnu. Tak to jsme prozkoumávali, to je ta první jeskyně, v které jsme byli. Takže v té první jeskyně, v které jsme byli, vlastně jsme došli tady, domů, že tady pode mnou je přímo jedna torčka. A se tam topí. A nahoru jsme nešli semka a tady prostě dungeon, takže to je super. Tak, já ten dungeon asi akorát teďka momentálně jenom vyberu. Nevím, jestli potom si tady uděláme nějaký... Možná bychom šli na nějaký železný věci, jestli budeme potřebovat, tak ho tady jako ten dungeon necháme, že ho nebudeme úplně rušit, jenom ho osvětlíme. Snad to bude nějak stačit, jdeme nám to podle toho nešla. Tady možná něco zkusím postavit kolem toho. Mám nějaký cobblestone, tak... Tady to máme pěkně osvětlený, tady aspoň. Ať voda teče klidně tady, ale nemusí až dolů, že jo, tak to zbytečný. Tak tady osvětlíme, ať se tady nespawnují. Máme truhly. Takže tady máme nějaký kyblíky, string, tak to se hodí. Sedlo se nám hodí taky, protože dole v jeskyni za náma vlezlo až prase. Taký vlastomilý čuňátko. A vlezl si přímo k nám do našeho domečku, takže máme velký domácí zvířátko, tak na něho klidně můžeme potom nasadit sedadlo. Takže valíme. Se podívat dolů. Jinak vlastně, jak jsem říkal, že budu hrát i venku, to mi prase na skále, tyjo, sebevrah určitě. Neskoč! Ne! Kráva na něho čumí. Tak venku jsem zatím vůbec nic nedělal. Opravdu byl jsem jenom sehnat teďka pokácet nějaký strom, abych měl dřevo a sehnat tu vlnu.
Takže nic jsem zatím ještě vůbec nedělal, nedostal jsem se k tomu jít připravit ty věci, co vám chci potom ukázat. Tady vidíte, že je to stejný. Akorát jsem to tam vytěžil tady a zasadil jsem tam strom jako provizorně. Když potřebuji dřevo, takže si tady můžu natěžit. Prostě tohle pak si udělám nějakou farmičku přímo. Tak a tady někde a už si nepamatuju, kde je tady. Je cesta jediná, která nás dovede k... To je myslím nahoru? A tady je to vytěžený. Tak teď se tady úplně ztratím a už to znenajdu. Jo, tady. A tady je vlastně, jsem to takhle připravil. A tady přímo, když se podíváme, jo, vidíte, tak je ten důl. Takže úžasný, super, určitě se tam vypravíme a budeme mít zdroj dřeva pod zemí, budeme mít, tak kurma jsme teď přišli, sakryš, jo, tady. A budeme mít koleje, které potřebujeme na to, aby jsme si tady udělali nějaké trasy rychlejší a doufám, že najdeme nějaký ty truhličky s diamantama, což by bylo opravdu fajn. A potom myslím si, že hnedka blízko tam někde, protože tam byly strašně pavouci slyšet, takže tam budou že tam bude nějaký pavoučí dungeon. No a pak tam dolů vlastně tam byla ta láva, tam jsme ještě nebyli a tady jsme dole taky nebyli. A na druhé straně taky ne. A teď vám ukážu, co jsem teda udělal tady. Tak, tady to jsem nechal tak, jak to bylo, jenom jsem tady odsudělal pryč ty věci. Tady jsem udělal vchod, možná ještě trošku předělám nebo něco, protože tohle se mi tady nelíbí, aby to byl vlastně ten vchod takový lepší. Mohl jsem ho hned posunout. Tady jsem začal dělat takovou farmičku, takže tady jenom místnostka, která potom pravděpodobně povede dál. Tam dál bude další místnostka a další a tam budou... Je, tady je! Ahoj! Tak, tohle je ten náš miláček, který vlastně sem za mnou přišel a tady můžeme mu teda dát sedlo. A bude to náš čuník osedlanej. Ahoj! Jak to, že nechodím? Asi ho neumím ovládat, nebo nevím. Tak, a on nás povozí sám. Tak, vidíte, že máme projížďku. Tak, tady máme schodiště. A tady dole, co to tady je? No běž. Je, on jde nahoru. Tak, tady dole máme takový prozatímní skladiště, takový malinkatý. Tady jsem si nechal, protože chci mít vlastně vchod do další místnosti zase. Tady uvidíme, jestli ty pece tady zůstanou, nebo kam je dám, protože možná udělám místnost jenom pro pece a tak uvidíme prostě, kam to pomalu půjde. Spíš bych potom potřeboval, abych to světlo tady vyřešil nějakým způsobem osvětlení, že bychom se měli vydat k té lávě, sehnat teda ty diamantový krumpáč a udělat si portál. Takže tohle jsou věci, které jsem vlastně já tady udělal. A co máme u sebe? Můžeme hnedka udělat tu postýlku. Tak se tady motám trošku. Na tu postel zatím žádný speciální místo nemám. Přemýšlel jsem právě, že bychom udělali to, že vlastně tady, tohle bude opravdu jenom taková vstupní místnost, že pak tady uděláme nějaký nábytek, jako stůl, něco takovéhohle. Tady bude ta farmička a farmy. Tady budou dole ty skladiště a tak dále. A možná pak někde nahoru, takhle, že bychom udělali třeba schody tady nahoru. A možná i tady na tohle, aby tam byla krásná podlaha. Tam bychom si udělali tu ložnici. Ale zatím, kdybychom potřebovali, já to mám tady takhle zasáhli až sem, tak tam nechci teďka kopat, tak tu postel prostě položím jenom tady. Jo, takže... Tak, měl jsem trošku přerušení. Nevím, kde jsem přesně skončil, o čem jsem mluvil. Měl jsem telefon, to jsem musel vzít. A půjdeme se asi podívat tady dolů. Jenom tak naskok.
Dneska, aha. Tak vidím, že tady dole to máme proskoumaný velice rychle a standardní naše jeskyně, takže super. Já bych tam dole, že tam takhle hluboký mohu udělat tu trifarmu. Tak. A proběhneme tady kolem těch. Jo, já to tady fakt musím všechno celý vytěžit a udělat prostě tady obrovskou nějakou místnost, kde by mohly být nějaké jako sloupy a mezi tím právě ty stromy. Jo, a to bych chtěl tak nějak udělat tak nějak v průběhu. A vidíte ho? No tentokrát máme štěstí, no. Není to fakt štígro. Už jsem teda jednoho malinkýho našel, potkal. Tak já si tady vykopu cestičku k němu. Aha. A oni skáče dolů, sebevrah. Doufám, že on se nezabil. On se zabil. To je blbej. Ty jsou normální ti slimy. Tady se spawnou, tady. No. A právě, že tím, že tady pravděpodobně, když se tady spawnuje ten slim, takže tady, když potom udělám obrovskou místnost, tak by se měl spawnovat přímo v ní. A já nevím, jestli musím se podat, jestli jsou nějaký trapky na ně nebo něco, nebo něco takovéhohle, takže bychom právě něco taky potom zbudovali a Enderman. No na tebe taky jednou přijde řada, kamaráde. Máme potřeba. Tady jsme, vidíte, ještě jsme nebyli. Tady jsme ještě netěžili. Tak železo. Další železo. To můžeme vzít hned, už máme. Jako na to, že jsme začali s Minecraftem. A tady je další. Super. Budeme moct vymyslet nějakou něco, aby jsme mohli sklízet třeba úrodu. Au, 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 kde seš? No, jsi úplně slepý, tady je. Dobře. Tak, tady. Au. Masa. A jdeme tady na toho otvoráka malinkýho, tam je další. Kde seš? No, dej mi kuličku. To nevím, jestli mi ho dál nebo ne. Jo, máme. Tak, nevím, jestli něco vidíte, jak rychle rožnu. Aspoň trošku. No, tohle taky vypadá na místnost, kde by se mohli spawnovat. Další redstone. No to, jako se mně ještě nestalo normálně, že bych našel tolik redstoneů v jedné skyni, jako já na to většinou nemám štěstí. A to je jako super. Tak mám ho nebo mi spadl dolů? Mám ho. Tak a dívejte se té lávy, ježišmarja. Tak tam to proskoumáme nahoře. Tady dole. No, super. Tady toho bude. Já se ale budu muset jít vyprázdnit věci. Na mě se taky najím. Tak, rychle najím se. Dáme tady na to. Mám už jen dvě srdíčka. Já bych potřeboval luk. Já bych se mohl udělat už. Vidíte, dobrý nápad. Nějaký šípy už mám. Takže, já se vrátím teďka nahoru. Možná i tenhle díl ukončím a začneme úplně nový, kde půjdeme přímo tady dolů hledat nějaké diamanty a mohla by to být fakt sranda. Pokud nás teda nic nezabije, což by byla sranda pro vás, ale ne pro mě. A mi se teda v poslední době daří moc neumírat, což je parádní věc, protože jsem hrál nějakou mapu a tam jsem umíral furt. To byla nějaká
Au, tady ty dveře, já vždycky dolů narazím a nemůžu projít. Vidíte to? Jsou jak bugly. Takže, co tu máme všecko? Nějaké věci dole poschováváme. A já se s váma pomalu po tentokrát rozloučím. Nevím, jestli to video natočím ještě teďka v zápětí, protože potřebuji něco zařídit. To byl ten telefonát, který jsem měl. Takže budu muset na chvilku odskočit. Vidíte, už máme tři. Tak. Tady mám hladký kámen a už nějaký výrobky z toho. Tady máme cobblestone. Dřevo. Máme dvě truhly. Sklo a trošku uhlí. Takový ty drahocenější věci, zatím není potřeba na to zvlášť bedna. A můžeme dneska tady dělat železo. Další, jo, vidíte, že už máme přes dva staky. A tady máme taky ten bordel. Takže tam naházíme, já mám ještě vlnu. Naházíme tam tady všechny ty věci, co nepotřebujeme. Redstone ne. Tak, ale stringy si raz, dva, tři vezmu. Tohle patří nahoru do rostlin, tohle patří ještě jinám a máme tady dva kyblíky. Já si kyblíky nechám a donesu si je sem, že by, jestli třeba, že bych si potom nabral lávu dole. Co jsem chtěl tady redstone sem dát? Nějaký dřívka máme. Šup. Jak to teďka je? Tak. Stápu to. Jo, máme luk. Hustý. Tak šipíme. Jdete se, kolik máme? Máme 20 šipů, no ale na ty creepery to stačí. Protože mě furt bouchá, já je musím prostě zabíjet nějakým jiným způsobem. Co ještě nebudeme potřebovat? Máme meč, máme jeden krumpáč, cobblestone se nám může hodit, tady tu bednu někam položíme. Tady máme plno, já to druhý patr zatím dělat nechci, takže dám sem bednu a pak si dám právě bordel, tady nebude na kraji asi. Tak. A teďka ještě dáme věci nahoru. Kyblík si dám sem, kdyby jsme spadli do lávy. Vyhážu věci nahoru. Pěkně se s vámi rozloučím. Tady mám tady dělat zábradlí. Asi tady nebudu dělat zábradlí. To by tady hleda, že bych to, ale to bych musel mít dál od sebe, aby tady byl aspoň sloupek. Nechám to takhle. Ne, nechoď tam, pošlapeš mi to tam, ty prase jedno. Tam nemáš co dělat. Já jsem schválně jsem nedával dveře, že jsem ti věřil. Tak toho nech, jo. Tak vidíte, že už nám roste, bude chleba. Pěstovat všechno a pak tím, že máme už nějaký ty zelený koule, ten už jim nemůže přijít na jméno, tak právě budeme moci udělat co? Nějaký pistony a nějak s tím budeme moci začít vyvádět. Já teda jsem moc ještě věci takhle nedělal, takže některé ty farmy a to bude moje premiéra, hodně se na to těším teda. Už jsem to několikrát chtěl dělat a vždycky jsem se k tomu nedostal. Takže jo. Tady ještě možná dám jedno sklo, to bude vypadat pěkně, ne? No, nebudu teď vymýšlet blbosti. Tak, tady se můžete rozloučit s prasátkem. Ahoj, čuníku. Vidíte, máme osedlaný prasátko. Ahoj. Jak se máš? Řekně ahoj. Neřekne. Tak jo. Mějte se moc hezky. Já děkuji, že se díváte na moje videa. Děkuji za vaše komentáře. A doufám, že se vám moje videa líbí. Začíná být konečně trošku dobrodružný, když tady lozíme dolů a objevujeme nějaké věci. Budou tam samozřejmě zase nějaké nudné videa, ale snažím se stavět hlavně mimo ty videa, jenom dodělávky a takovéhle ty věci budu dělat vlastně přímo jako ve videu. Takže jo, mějte se moc hezky, uvidíme se zase příště a půjdeme k té lávě dolů. Tak zatím, ahoj!